Dobrý den, dneska na kanále YouTube, na kanále Robert a Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný a mám pro vás tady šachový pohled z přednášky Roberta Cveka z Vlčnova, která byla první víkend v září ve Vlčnově. Přijelo tak 43-44 lidí a já věřím, že po šachové stránce to bylo fantastické a proto je tady tohleto video, abyste nasáhli atmosféru takových přednášek a abyste využili opravdu příležitosti, až Robert bude někde blízko vás, abyste na jeho přednášku přišli, protože podle mě Robert je opravdu u nás na přednášky ten nejlepší, co dneska je k dispozici. A tady je první diagram. První diagram, na kterých sami sebe malinko vyzkoušíte a já vás varuji, že to nebude vůbec lehké. Budu chtít po vás, abyste se podívali na pozici a hlavně, abyste si napsali na papír, kdo stojí lépe a proč. A tak to napište, až to budete po sobě číst, abyste tomu aj věřili. Důležité je, abyste vlastním názorům a vlastním myšlenkám věřili. Takže si to zastavte a napište si, kdo stojí lépe. A jak to budete mít, tak si video zapněte. Tak a jestli jste napsali stejně jako já, že stojí bílý lépe, tak vám gratuluji a je to špatně. Bílý stojí hůř. A teďka ještě jednou zapřemýšlejte, proč ten bílý stojí hůř. To přeci nedává smysl. Já jako spoustu dalších jsme si říkali, přeci tady je špatné pole D5, je tady špatný střelec, protože jsou tady, střelec má černé políčka, a bílý má převahu v prostoru, protože tento pěšec už je za polovinou a bere prostor tomu černému. Tak proč ten bílý stojí hůř? Takže si to ještě jednou zastavte a ještě jednou si napište teďka opravdu důvody, proč si myslíte, že ten bílý stojí hůř, anebo proč ten černý stojí lépe, nebo nestojí hůř, aby řekl, že ten černý stojí lépe. Tak, jak to budete mít, tak si to video zapněte. A ten bílý má trošku problémy. Ano, je tady pole D5, ale aby to byla slabina soupeře a aby to byla výhoda bílého, tak by toho musel ten bílý využít. Ano, kdyby tento jezdec byl na D5, tak stojí bílý jasně lépe. Ale jak se dostane tento jezdec z B3 na pole D5 tak, aby bílý neprohrál boj o jediný volný sloupec na šachovnici. Protože volné sloupce se musí ovládat. Ten, kdo prohraje volný sloupec, ten prohraje celou partii. Takže ten jezdec, jakmile se hne, tak bude problém na A sloupci. Takže ten jezdec se nemůže hnout. A když se nemůže hnout, tak se nemůže dostat na D5. To je jeden z největších problémů, že ano, je tam slabina, ale aby to byla doopravdická slabina, tak toho musí ten soupeř využít. A když toho nedokáže využít, tak to není slabina. Na druhé straně ten jezdec stojí hodně špatně, protože sem nemůže a jedině kam může, jsou tyhle ty dvě polička. Ještě bych řekl, že nemůže na C1 a možná nemůže ani na D2, protože je tady pořád ten obtížný A sloupec. Takže tento jezdec, který se vlastně nemůže hnout, nebo ten bílý přijde o volný sloupec a přijde o celou partii, ten bílý má hodně špatného jezdce. Potom tento
Na E4 pěšec může být někdy slabým pěšcem a může se napadat. Takže vidíte, že ten pěšec na E4 může být slabinou a ten bílý nemá aktivitu. Má tady špatného jezdce, musí bojovat o volný a sloupec. Dáma na D5, nejlepší figurka, sama nikdy nic neudělá. A ten bílý nemá souhru figur, ty figurky mu nehrají. Platí pravidlo už od Paraše, který říká, že jestli máte jednu špatnou figurku, tak nemůžete stát lépe. Prostě s dobrýma figurkama stojíte lépe, se špatnými figurkami stojíte hůř. A kůň na B3 je špatná figurka. A proto ten bílý nestojí lépe a možná stojí hůř. Partie šla Bc8, a H3, Bc8. No, někdy může přijít tento motiv. Bílý hnedka pochrání a teď jeden pěkný tah. Možná si řeknete, co je pěkný na tahu H6, to přeci hrají žáci. Ale i Bobby Fischer si radši udělá volno pro krále, aby nedostal někdy hloupý mat na poslední řadě a potom se pustí na soupeře. Takže H6, dokonce tah s vykřičníkem. Třeba z G5, černé pole slabé, G3. No, ale G3 má další problém, že tyhle ty černé pole jsou opravdu slabé. Potom ten král na H2 bude taky slabý, takže ten Bobby Fischer samozřejmě toho brzo využije. Co chci říct? Všimněte si, že tento jezdec na B3 stále stojí, stále se nemůže hnout a stále stojí špatně. A stále to je největší slabina toho bílého. Dokonce, co je pěkný, tak ten černý měl šanci zahrát Bc8 a vyšku si vylepšit. Měl šanci zahrát střelec G5 a střelce si vylepšit. Přitom si všimněte, že ten bílý si ty figurky moc nevylepšil. To je důkaz toho, že stal hůř. Dáma A7, samozřejmě král G2, věž A2, hrál F1. Teď je na vás otázka, co byste zahráli jako Bobby Fischer a není to obtížný, věž A3. Protože kdyby bylo BA3, tak je mat na F2. Takže věž C3, věž A2, věž B3 a verte do matu. Teď důležité, že máte zahrané H6 a černý v pohodě vyhrál. Tenhle ten diagram je důležitý v tom, abyste nepoužívali bezhlavě všechny pravidla. Každé pravidlo má výjimku a tady každý možná by řekl, je to lehký, je tam pole D5, bílý stojí lépe. Ale když se na to podíváte opravdu důkladně a když se podíváte na každou figurku soupeře, jaký má úkol, jaké má šance se zlepšit, tak není obtížné přijít na to, že ten bílý stojí hůř. Podíváme se na druhý diagram. A budete mít tento diagram, na tahu bude bílý. A já se vás chci zeptat, co byste hráli bílým? Samozřejmě si to zastavte a napište si to. Buďte na sebe přísní. Co je napsané, to neokecáte a to neobelstíte. Prostě buď to tam máte, nebo nemáte. Je důležité, abyste se nebáli svých předsudků. A je důležité, abyste si teďka to video zastavili a napsali správné řešení. A ten správný tah je dáma D3. Ono to vypadá hrozně, hrozně divně, že po výměně dáma D3 si udělá bílý takovýho dvojpěšce. Bude mít takové špatné pěšce. Ale na druhou stranu, ten bílý bude mít dvojici střelců,
ten bílý může mít volný C sloupec. A když se podíváte, tak nejlepší figurka černého je dáma B5. Je často nejlepší tah vyměnit soupeři jeho nejlepší figurku a využít toho, že ostatní figurky jsou špatně postavené, že nemají co hrát, nemají aktivitu souhru. A tohleto je opravdu pěkný tah. Dáma D3. Věž C8, věž C1, dáma D3. Špatný tah. Na první pohled to vypadá, že ten bílý se musel zbláznit, že má takové slabé pěšce. Ale ještě jednou. Ano, ve všech knížkách bude napsáno, že to jsou slabí pěšci. Dobře, ale aby to byli slabí pěšci, tak by toho ten černý musel využít a musel by je napadat. Musel by je ohrožovat a musel by je dobrat. Ale jak to ten černý napadne víckrát? Dobře, bílý to pochrání střelcem. Černý to napadne jezdcem. Dejte někam tohoto jezdce, abyste napadli tohoto pěšce. Na B6 to nejde. Na B4 to jsem zvědav, jak se tam dostanete. Takže vidíte, že jenom napadnout dvakrát tohoto pěšce je docela obtížné. Takže zas tak velká slabinka to nebude. Napadnout dvakrát tohoto pěšce, když to pochráním takto a takto, taky nebude jednoduchý. Na druhé straně, na B7 je docela velká slabinka. Může se stát někdy věžka, věžka a už napadám. Může se stát, že boj o C sloupec bude pro toho bílýho zajímavější a hlavně v záloze jsou pořád dva střelci. Bez té dámy ten černý nemá co hrát a bez té dámy vám ten černý neublíží. Takže se podíváme, jak to pokračovalo. Věžka C3. Bílý zdvojí věžky a zahraje věžce 1 a ten černý tomu vůbec nezabrání. Jedinou šancí tomu zabránit je, že přijde věžce 3. Ale potom, což samozřejmě přišlo, je to ještě horší. Už tam není C sloupec, už je tam B sloupec a slabinka na B7. Dva střelci a už tady ti dva dvojpěšci už nejsou tak špatní. C4. A ten bílý lehce vyhrál. Všechno ale začalo v tahu dáma D3, kdy si ten bílý správně řekl, ano, budu mít dvojpěšce, ale mám šanci získat C sloupec. Kdo získá jediný volný C sloupec, ten tu partii vyhraje. K tomu dva střelci. Ano, jsou tady špatní pěšci, ale jak je napadne ten černý? Jak využije slabinu? Slabina to je optická. A doopravdická slabina by ti pěšci byli, kdyby na ně mohl ten černý zaútočit. Dvakrát, třikrát, čtyřikrát. Ale v této pozici to není slabina, protože na ní nemůže černý zaútočit. Podle mě krásný příklad, protože takovýmto výměnám se bude spoustu lidí bránit a říkat, však to jsou špatní pěšci. Na druhé straně ty výhody jsou mnohem větší. Volný C sloupec, dva střelci, soupeř má aktivitu souhru a ten C sloupec je opravdu strašně důležitý. Podle mě překrásný příklad. Tak jo, podíváme se na další diagram. A budete na tahu černými a co byste zahráli v tomto postavení. Ještě jednou si to napište. Ještě jednou se můžete vžít do přednášky Roberta Cveka. Ještě jednou můžete potrénovat. A jak to budete mít, tak si to zapněte. Správný tah je věž bere
F4. Protože dáma je napadnutá. Kdykoliv tu dámu někam odskočíte, dejme tomu dáma F7, tak přijde věž H1 a budete pod velkým útokem. A teď vám chci říct jedno pěkné pravidlo. Aktivní pozice jsou dobré pozice. A ten, kdo je neaktivní, ten se dostává do problémových pozic, do pozic, kde se musí bránit. A to jsou těžké pozice. A v těžkých pozicích se dělá spoustu chyb. Je často lepší dát kvalitu za to být aktivní, než couvat do garáže a čekat, kde vás soupeř přejede. Ta kvalita není až tak velká investice a hlavně v této pozici je důležitý faktor nestejnobarevní střelci. A tam platí, že kdo má aktivitu, ten má mnohdy mnohem víc než materiál. Proto běž po 4 a teďka se zeptám, co byste hráli černým. A samozřejmě, když jste silnější na jedné straně šachovnice, tak tam musíte hrát. Když se podíváte tu, kolik má tady ten černý figurek, tak jasné, že musí hrát na tomto křídle. Tady to je třeba 3-1 a ta dáma černýho tam může být hodně rychle. Takže A5, B4 a najednou se to valí na toho bílého. Když B8, dáma F7, šach, dáma A7 a najednou všechny figurky jdou na bílého krále. To je aktivní pozice, kde ten černý se musí bránit a není to jednoduchý. A v takových pozicích se dělá spoustu chyb. Je úplně jedno, jestli to dáte na počítač a ten vám ukáže, že stojí lépe bílý. Prostě platí pravidlo, že v obranných pozicích se dělá spoustu chyb. A je důležité dostat soupeře do takových náročných obranných pozic. A ten bílý se vzdal. Všechno začalo tady, kdy ten černý si řekl, že se nebude bránit a že všechno vsadí na to, že tam jsou nestejnobarevní střelci, ten král je v centru a že se to dá hodně rychle otevřít na druhém křídle. Je to furt lepší, než zahrát dáma F7 a čekat, jestli vás ten bílý přejede nebo nepřejede. Věřte aktivitě a určitě budete hrát dobré šachy. No a podíváme se na poslední příklad. Těch příkladů na přednášce bylo samozřejmě mnohem víc, ale já si vám jenom chtěl ukázat, jaké pěkné příklady Robert si připravuje a že opravdu tyho přednášky vám nabíjí šachové paterky na pořádně dlouho. A tady poslední příklad, případ bílého a co má hrát bílý. Napsat, zkontrolovat, zapnout video a pak si říct, jo, mám to, je to super. Je to opět aktivita. Je to tady odtahu běž B5. Možná to vypadá hodně divně, ale prostě je to francouzský střelec. A bez toho francouzského střelce ten bílý bude stát hůř. Dostane jezdec F5 a možná jezdec C4 a prostě tomu bílému se to v této pozici rozpadne. A stojí za to opravdu. Toto je pěkný motiv si dobře zapamatovat, dát tu věžku. A teď se podívejte, jak ta partie šla docela překrásně a docela zajímavě. Běž B5, dáma E2, běž A4. Soupeř nabízí zpátky kvalitu za tohoto střelce. Bílý nebere a běž C4. Jen tím vám chci ukázat, že Topalov moc dobře věděl, jak tento francouzský střelec je silný. Střelec B4. Největší problém toho černého je král v centru. Ono, když ten černý nerozehraje toho krále, tak hraje bez věžky na H8. A jestli hraje bez věžky na H8, tak to vůbec nebyla oběť kvality.
Bylo to prostě zisk materiálu. Když B4. Dáma G4. C4. Dáma G6. Asi tady vidíte, že aktivnější strana je bílá strana. Slabinka je tady, nehrající figurka je tady, tady, tady. A všechny figurky bílého jsou lepší, aktivnější. A to jsou přesně ty pozice, které máte hrát. Máte hrát aktivnější pozice. Protože aktivnější pozice jsou pozice, kde donutíte soupeře k tomu, aby udělal špatný tah, aby něco přehlédl, přepočítal, aby se dostal do časových tísní a abyste to přehráli. Taková byla přednáška ve Vršnově. Já doufám, možná se tam s vámi potkáme příští rok, anebo kdykoliv potkáte, nebo budete mít možnost přijet na přednášku Roberta, tak na ní 100% jeďte. A stále platí pravidlo, že čím víc do šachu dáte, tím víc vám toho šachy vrátí. Vidíte tady krásné příklady, překrásné příklady. A ta hra je tak překrásná a krásná, že nás ty diagramy, nás to překrásno opravdu nabíjí a dává nám tu chuť jít stále dál. Já vám chci poděkovat za to, že se vám tohleto video líbilo, nebo že jste se na něho dívali a potkáme se příště na YouTube. Přeju vám překrásný den a příště čau. Čau, čau.